Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je pan Joe Doležal z LA a já ho tady vítám. Pane Doležale, dobrý večer u vás, dobré poledne. Dobrý den a u vás dobrého večera přeji taktéž. Doufám, že tentokrát to proběhne bez přerušování, jak no, nás já už taky několikrát doufám. Po sobě típli, ale obzvlášť v náplni, kterou dneska máme. Bude to, myslím, trošku zajímavý, i když by se potřebovali víc času, ale pokusíme se. Tak, máte já tam musím, novinky, víte? Já musím vysvětlit ještě, co se stalo, protože my, když jsme se domluvili po Skypeu, tak vysílala naše kolegyně a já jsem měl připravené vysílání a bez toho, aby ona to vypla, já se tam nedostanu do toho vysílání. Tak je to zařízené. Jenomže on spadnul, ten program mi spadnul a já jsem se tam automaticky připojil, takže my jsme byli slyšet místo ní, místo Ivety Richtaříkové, jsme byli slyšet my dva, jak se domlouváme po Skypeu. Tak to jenom na vysvětlenou našim posluchačům. Nemáme co tajit. Nemáme co tajit, to za prvé, ale jak se to mohlo přihodit? Protože jí spadnuly streamy a já jsem tam už byl připravený, nastartovaný a automaticky se mi to přeplo. Takže proto. Tak dneska, pane Doležale, jste určitě zaslechl, nakonec jsme se o tom bavili, to zakrývání té sochy. Tak vy k tomu máte nějaké podrobnosti, které jste se dozvěděl, tak prosím, povídejte. Já potom se přidám se svou troškou do mlýna a po této věci se dáme už na ten slibovaný CERN, protože o něj si posluchači hodně psali. Tak slyšíme se? No a my se neslyšíme. No tak co se děje? Tak teďka to bylo slyšet. Já zkusím pana Doležela zavolat ještě jednou. Ztráta spojení, byly problémy se sítí. No tak to začíná teda pěkně. Tak já zavolám pana Doležela znova. A vypadl internet. A sakra, vypadl internet. Vážení přátelé, opět nám tady vypadl internet. Tak, ano. Tak nám zase vypadl internet tady, takže jsme ztratili spojení. Já doufám, že už se to nebude opakovat. Nám to tady teďka v poslední době vůbec nějak zlobí, ale i třeba přes den. Nám to na chvíličku vypadne, musí se to restartovat na routeru, takže doufám, že to už nebude žádný problém. Tak, pane Doležele, já jsem předtím říkal, že byste chtěl pohovořit o tom zakrývání té sochy, tak prosím, snad už to nevypadne. Máte slovo, prosím. Ano, děkuju. Jenom tak narychlo, teda, když to takhle zlobí. V podstatě o co jde. Já jsem dostal zprávu, respektive všichni o tom vědějí, že dochází zase k provokacím, a to v případě pomníku, zakrývání pomníku maršála Koněva. To je, myslím, pod Prahou 6. Ano, Praha 6. A všichni dobře víme, kdo tam je starostou. Ondřej Kolář. Já jsem se právě podíval, bylo mi to i zaslan, Petra Fousková napsala o něm životopis, aby lidi věděli, o koho se v podstatě jedná. Ten člověk se narodil v 84. roku, a pak byl několik let v zahraničí, v Norsku, Švédsku, Irsku a tak se svýma rodičema. To už se nakazil zřejmě tam. Ale potom absolvoval mediální studia na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Vystudoval práva, jestli pak víte kde? Plzni? Ano, v Plzni. Mm-hmm. Takže už to jsou ty tituly z Plzně. To je, já kdybych, že odbočuji, já kdybych studoval v Plzni, tak mám asi 5 titulů. No. A během jednoho roku, to by bylo vynikající. No a potom samozřejmě studoval různé
programy, hlavně tady ve jako například International Legal Study, studijní program z Washington College, to je jako ze školy of law, pak University of Washington DC, kde pracoval, napřed pracoval samozřejmě pro ČES, to jsou u vás elektrické podniky, to víte. To znamená, že dostal nabídku k práci tam, kde se vydělává pokud možno nejvíc peněz a lidi se můžou co nejvíc okrádat. To myslím, že dostal v roce 2007. Pak pracoval pro nějakou právní advokátní kancelář a v roce 2011 přijal nabídku dělat tajemníka Karlu Schwarzenbergovi, našemu známému. Potom samozřejmě dostal nabídku dělat předsedu organizace TAP 09 v Praze 6. No a potom samozřejmě se stává starostou. To, aby lidi věděli trošku jeho historii, o jakého člověka se jedná, je zastánce emigrace a no, všeho toho trendu, který právě tlačejí tyhle ty lidi. Vlastně dalo by se jim říct, že to jsou protistátní živly. A podle toho i vypadá současný problém, který tam vzniknul. Já si nemyslím, že on to má ze své hlavy. To se nemusíte obávat. Dovedete si představit asi, od koho dostal pokyny k tomu současnému problému. To znamená k soše generála Koněva. Jde o to asi zřejmě vyvolat, to spěje k mezinárodnímu incidentu. To je snad každému jasný, co se může stát. Teď tu sochu dneska snad, nebo dneska, já přesně dneska, nevím, dneska. Zakryl. Já si myslím, že s tou sochou budou mít nějaký jiný úmysl. Je to jenom tak, zatím taková provokace. A jde o to, co chci hlavně říct lidem, aby se nenechali vyprovokovat a kdyby tam šli, jakože jsem slyšel, že někteří tam šli, aby pokud možno nedošlo k násilí, protože to je to, co oni chtějí vyvolat. Já si nemyslím, že tenhle ten hoch, já jsem ho viděl na fotce, si dovolí vyvolat něco většího nebo něco takového, k čemu nedostane pokyny. Ale každopádně, jak je vidět ze současné situace, celá situace všude, nejenom u vás, ale jako vlastně začíná být tvrdší a tvrdší, takže chci dát upozornění lidem, nenechat se vyprovokovat a brát to s rezervou, protože v podstatě tenhle ten hoch, ten, myslím tím starostu Koláře, on nemá takovou autoritu, aby mohl s tou sochou něco udělat. A pakliže jako ve zkratkovém jednání něco s tím provede, tak to bude mít velkou dohru. Kromě jiného, já myslím, že je to tak trošku časově celá tato akce naladěná kvůli tomu, protože myslím, že pan prezident Zeman odjíždí na 2 dny teď na jednání do zahraničí. Takže bude jakoby, nedá se říct bez vládí, ale prostě mohlo by spíš než, aby se jednalo, aby to lidi pochopili o zhanobení sochy, tak vyvolání velkých demonstrací protistátních, hlavně proti právě prezidentu Zemanovi. Proto jsem o tom jsem se o tom chtěl zmínit. Tak asi tolik k tomu. Já jenom krátce dodám, mladý pan Ondřej Kolář je synem diplomata Koláře, který je znám svým protiruským postojem a vyloženým štvaním proti Rusku. Je stop, jak jste říkal správně, stop 09. A takže se nemůžeme divit, že tohle to dělá.
Nicméně já musím říci, že to je všechno vinou voličů v Praze 6. Protože kdyby ho nezvolili jako do zastupitelstva, tak by nemohl být starostou. Takže to je všechno na lidech a zřejmě Praze 6 je hodně topáků, když se stá starostou. A ještě bych chtěl jednu věc. Oni zhruba hodinu potom, co to zakryli, tam přišel Jirka Černohorský, vylezl nahoru a ten tu plachtu zase sundal, načež ho policajti nějak odvedli. Já bych chtěl jenom říct, že já s názory Jiřího Černohorského ostře nesouhlasím, protože to nejsou názory politické, ale čistě anarchistické. Nicméně mu musím složit hold za tenhle ten čin, protože s ním bude mít opletačky. A když se někdo pomaluje sochu, tak je to v pořádku. Ale když někdo jenom hodí dolů tu plachtu, kterým to zakryli, tak ho odvedli policajti. Takže za tento čin říkám, musím Jirkovi Černohorskému poděkovat. Tak to by bylo asi tak k tomu všechno, ale ono to nebude, ono to bude pokračovat asi si myslím, ale ano, ano. Opravdu nemá cenu vyvolávat střety, protože oni na to možná čekají. A druhá věc, ještě musím říct, dneska máme 30.8., zítra je sobota posledního, já musím poděkovat všem našim posluchačům za příspěvky, které jsme tento měsíc dostali, abychom mohli vysílat, takže nechci to dělat v pondělí, když už bude z 2. září, tak to dělám teď. Díky všem, co jste nám poslali příspěvky na provoz našeho rádia. Tak to je všechno a teď, pane Doležale, bych poprosil, abyste nám začal vyprávět pohádku o CERNu. No, já nevím, jestli lidi budou chtít teď poslouchat v současném dění to, co se děje teď u vás. Pohádky, nicméně jsme to slíbili, tak to zkusíme. Můžeme se o tom začít povídat. Víte, tohle všechno, co se děje, v podstatě z něčeho musí vycházet. To není náhoda, to, co se děje, děje se to po celém světě. Děje se to tady u nás, děje se to u vás i v západní Evropě. Já bych to přirovnal vlastně k takovému boji mezi dobrem a zlem. A víte, nic jako nezačne ze dne na den. Jako co se týče třeba CERNu, to už je vlastně dlouhodobá záležitost, která se začala, vlastně ten CERN, to je největší mašina na světě, aby lidi věděli, která existuje a proto jsou v ní zahrnutý všechny národy nebo většina vyspělých národů v tom budování, protože je to tak drahý, že jeden nebo pár států by to sami nemohli vytvořit, nehledě k tomu, že musíte mít samozřejmě mozkový potenciál, to znamená vědce, který aniž by věděli, co dělají, tak jsou vědci a vymýšlej. Tak je to v podstatě ve všem, i v univerzitách, ve všem. Oni, ty příslušní lidi, kteří vládnou, nejsou to jezuiti. Jezuiti to je jenom přechod, který potom diktují s tím jednotlivým spolkům, včetně Vatikánu, co asi bude a jak to mají dělat. Tam jsou plány, jak už jsem několikrát říkal, třeba 50-100letý plány. A tenhle ten CERN, to je vlastně takový, taky už jsem o tom mluvil, začátek, vědecký začátek systému geonanci. To je vlastně předpovídání budoucnosti. Dřív to dělali vědmi nebo kartářky nebo lidi, kteří dostali nějaký impuls
a přečetli to jako třeba Tesla nebo kdokoliv jiný, ne, že by byl Tesla špatný, ale bylo mu to v podstatě nasunuto takzvaně do hlavy. A samozřejmě tyhle lidi, vy si pamatujete, jak se upalovali čarodejnice a tak, tak si uvědomili, že by byli odkázan při dalším řízení lidstva v budoucnosti na takovýhle druh lidí, což je jednak zdlouhavý a jednak samozřejmě ty lidi nemusí jít a dělat to, co oni chtějí. Proto vytvořili právě CERN. Ten CERN, to všichni vědí, můžou si to přičíst, tím se nebudu zabývat, o jakou mašinu. Je to urychlovač, který vlastně... Ano, urychlovač částice, ano. Ano, který tříští částice a získávají se nové prvky. Tam vlastně vznikla, aby lidi věděli, taky první atomová bomba. Ne, že by tam vznikla, ale ty vědecké podklady k tomu. Takhle, napřed to vzniklo tady v Kalifornii u Sacramenta z laboratoří tady kalifornské, který potom ty výsledky se přenesly právě do CERNu a tam se pokračovalo ve vývinu těchto věcí. A takže, jak jsem říkal, nechtěli být odkázan a proto k tomu přistoupili vědecky, takzvaně vědecky. Oni, rozumíte mi, vy třeba si pamatujete pohádky, kde je ďábel a kde je Bůh a tak dále. To všechno z něčeho muselo vzniknout. Protože když to nemáte to zakódované nebo zafixované, tak když vám někdo něco řekne, co neznáte, tak si neutvoříte ani představu, o co jde. To je třeba v případě Goléma tady pražskýho, který ho se snažili oživit. Jak znáte, z císařův pekař, pekařův císař. No, to zase odbočuju. Takže tady jim šlo o to, aby to nějakým způsobem podchytili a aby měli absolutní kontrolu nad tím oni. Tady než dle mého názoru, takhle všichni si můžou utvořit názor, jaký chtějí, ale jim jde hlavně o to, aby dostávali informace, jak ovládnout lidstvo. Proto já si myslím, že to je vlastně víceméně satanistická společnost. Tím myslím ten tým v CERNu. I když to třeba nepřiznají nebo o tom nemluvějí, tak ale dobře víme, že podle těch rituálů, jak tam třeba dělali v CERNu, nebo sochy šívy, kterou tam mají u vchodu, tak dobře víme, to jsou vlastně takový náznaky toho, k čemu ty lidi tam inklinujou, nebo co chtějí zjistit. A to je právě ten CERN. Jak jsem říkal, oni už v současné době dokážou otevřít souběžné dimenze naší dimenzi a z těch získávají informace. Oni to samozřejmě zdůvodňují tím, že je to dobrý pro vědu, že dostávají informace, které předtím nebyly možné získat. Ale jak ty informace dostanou, že jo? Tím, že právě otevřou tyhle jiné dimenze. Ta dimenze vlastně je něco lepšího, než je perpetuum mobile, protože nejen, to víte, to je vlastně jakoby stroj, který tím, že se dokáže tu energii, který do ní dáte do toho stroje, tak de facto vám vytvoří stejnou energii, takže se může pohánět sám, takzvaně v uvozovkách. Tím, že oni otevřou tyhle souběžné dimenze, tak nejenže získají tu samou energii, kterou do ní vložejí, ale ještě o 10% navíc. A to se týče všeho, nejen energie, ale i informací. Teď, o co tady v podstatě jde?
To jsou moje názory, prosím vás, ať mě nevolají vědci nebo nevědci, nebo kdokoliv jiný, to je můj názor, ten, co vám tlumočím. Takže o co jim tady jde? Jim jde o vlastně o napojení se na, když to teda řeknu takhle polopatě, aby to bylo na srozumění, na Satana a jeho vykonavatele a ty, kteří mu pomáhají, jeho army, neboli soldiers. Teď oni v podstatě vyvinuli až už v tom, já přeskakuju trošku, ale jenom pro ilustraci, v tom ve všem hrajou velkou roli nové komputery, to znamená D-Wave, D jako doležal, wave to znamená vlna, komputery, které už nejsou založeny na transistorech, nýbrž na blocks. Blocks to je něco jako je krychle. Teď už jsou, myslím, ve čtvrté nebo v páté generaci těch D-Wave komputerů. Nejen, že jsou hodně třeba ty komputery, že jsou nejrychlejší, protože to je vlastně vydáte nějaký dotaz, okamžitě máte odpověď nebo pošlete něco a v tu ránu je to třeba, dejme tomu, na Marsu ta zpráva. Jo? Takže o co tady jde? Podle předpovědí toho mají dosáhnout, že se právě spojí se Satanem. Ten CERN, ještě abych to vysvětlil, nejenže to je to, co víte, k čemu má sloužit, ale je to vlastně velká printing machine, psací mašina, která rozebere veškerý DNA, rozloží a během pár minut ho složí. A to dokáže i co se týče třeba hmoty. Jo, to znamená, že víte, jak byly ty zkazky o tom, že se někdo rozloží a jako kdybych se rozložil já teď tady a v tom okamžiku jsem se složil, zhmotnil u vás ve studiu, u vás, pane Kapale. Tak to je to, co to dokáže tato mašina. A jak jsem říkal, ono je to, říkám, uděláme ještě potom několik, nebo alespoň ještě jeden pořad, abych to vysvětlil, jak to funguje. Ale v podstatě, o co oni se snaží, je se otevřít dimenzi, která bude mezi CERNem a mezi jižním polem Saturnu. Protože právě na Saturnu, říkají báje, že tam byl uvězněn Satan, neposlušný syn Boha, který tvrdí, že dokáže všechno lepší nežli Pán Bůh, a nemůže se tam odsaď dostat. A aby se odsaď dostal, tak právě jedna, nebo respektive jenom jedna možnost je to, že se otevře dimenze a on pomocí té dimenze sestoupí na zem, takzvaně. Jo, jako k nám sem na země kouli. Teď k tomu, aby to bylo možné, je nejen potřeba samozřejmě otevřít dimenzi, jinou dimenzi, kde to bude moc uskutečnit, to znamená, ta dimenze, když se otevře, tak dejme tomu, jako my dva spolu hovoříme, tak se otevře dimenze a já v tomto okamžiku budu sedět u vás ve studiu a budu mluvit z vašeho studia. Tak to umožní ta dimenze, že on v tom okamžiku bude na zemi. Ale aby to šlo všechno dosáhnout, tak musí být ještě zhmotněn. To znamená, že tady se musí zrušit takzvaný veil, neboli opona mezi živým světem a mrtvým světem. Já nevím, určitě si pamatujete, Bůh právě podsvětí tohohle světa mrtvých byl Osiris. Sirius, myslím, že se to česky řekne. Osiris. Ano. A
To je to, co oni chtějí dokázat, že zrušej tenhle veil, neboli tuhle oponu mezi mrtvým a živým světem, a tím pádem oni budou, on bude moct sestoupit. Je taková, jde taková fáma, já nevím, jestli jak dalece je pravda, ale docela bych tomu věřil, že vlastně my, jako Američani, jsme byli v Iráku, ne kvůli tomu, co se veřejně tvrdí, ale nýbrž kvůli tomu, že tam se vyloupilo muzeum a tam byla hlava Osiruse, která byla zachovaná v jako ve sklenici, naložená ve sklenici. A ta samozřejmě má DNA. A právě tenhle ten CERN to dokáže podle chromozomů cokoliv rozložit a pak zase složit. Což bude vlastně primární úkol CERNu ve vztahu k tomu Satanovi, který se dostane právě tou otevřenou dimenzí dolů do CERNu, který, jak dobře víte, stojí přímo na chrámu právě já si vzpomenu, proti... Není to náhodou Bálův chrám? No, já jsem teď přeslech, co jste říkal? Jestli to není náhodou chrám toho boha Bála. Bál, no, to je taky chrám, taky se mu tak říká, taky bychom to tak mohli říkat. Oni stojí, tam jsou dva chrámy nad sebou, z různých věků, který byly právě k tomu určen. Proto tam stojí CERN, A to je hlavní důvod, proč vlastně vytvořili to středisko tam. Je to chrám Apola. Apollo. Jo, takže proto vlastně je ta lokace tam v tom Švýcarsku. Takže ještě abych nestratil niť toho vysvětlování. Takže on se dostane tou dimenzí přímo do CERNu, kde se rozloží DNA, zase složí a akonto toho ho dokážou zhmotnit. To znamená, že nabíde jakoby fyzickou podobu k tomu, aby mohl tady úřadovat. Jestli já si myslím, já vím, že je to pohádka, ty taky říkáme pohádku, že se lidi tomu budou smát, ale já tomu věřím a je to tak. A já si myslím, že se budou moct čím dál tím víc přesvědčovat. Teď vidíte, co se děje mezi lidma. Lidi já vás, pane Doležele, trošičku přeruším, jestli dovolíte. Ano. Na důkaz toho, že Satan tady získává víc a víc příznivců, tak zaprvé byla fotografie na té Letné, myslím, manželky toho předsedy Pirátů Bartoše, která tam měla cedulku, takový transparent na kartonu napsáno: Satan vás miluje, proč Bůh ne? Takže tam jsou satanistické ty, tam byly znaky. A teďka, dneska, poslouchejte dobře, vážení přátelé, dneska se toto objevilo na Facebooku a lákalo se do Brna. Přečtu to tak, jak to tam na tom Facebooku bylo. Satanova komunita má svá regionální střediska. Přijď na historicky první otevření pekelné brány, a to v Brně, které ze všech současných buněk jako první zažije zasvěcení města Satanovi v závorce symbolu přírody a člověka. V pátek 30.8.2019, tedy dnes, od 19. hodiny na Malinovské náměstí. Protobuňky, to jsou jako předbuňky, jsou střediska, ani neumějí psát gramaticky dobře, kde se sdružují naši členi, ale nemají ještě vytvořené předsednictvo. Buňky jsou střediska, kde se členi organizují, to je strašná čeština,
s legitimním předsednictvem. Pekelné brány jsou symbolické. Symbolická zasvěcení, při nich se daná místa slavnostně vyhlásí jako připravená k satanizaci společnosti. Tohle to mně připadá, že to nepsal Čech. A nebo to psal, někdo přeložil s tím automatickým překladatelem, protože to je velice špatně česky napsané. Ale k tomu připomíná mapka, kde už ty satanisti mají ty chrámy. Právě to Brno, tam je vyznačené jako ta hlavní brána toho satana a jinak jsou v Českých Budějovicích, v Praze, v Karlových Varech, v Ústí nad Labem, v Přerově, na Moravě, v Ostravě, teda ne, to je Hradec Králové, Pardubice, tam si myslím, že to je, potom je to ještě v Ostravě a ještě někde na Moravě, to nevidím přesně, kde to tady je. To znamená, aha, takže ano, to je přeložené automatickým překladatelem, to jsem tam dal někdo z ciziny, protože tady se mi to otevřilo teďka, write and comment. To znamená, píšte a komentujte. Tak proto ta špatná čeština, ale dneska 30.8.2019 v 19 hodin v Brně na Malinovského náměstí se zasvěcovala brána to k satanovi. Takže a víme o tom, že ty satanisté jsou rozlezlí po celém světě, protože to jsou Clintonová, dokonce se to říká o britské královně a o dalších těch celebritách. Tak to jsem, pane Doležale, k tomu chtěl jenom dodat to, že už ti satanisti se rozpínají po celém světě a dělají tyto a lákají další a další dušičky. Ano, ano, máte pravdu, to jsem překvapený. Já jsem myslel, že se lidi budou smát, když jim budu povídat pohádku a jak je vidět, tak už to moc smíchu nebude. Ono, víte, že jste se zmínil o tom Brně. To Brno je velice špatný. Ano, to je středisko vlastně, já bych řekl, satanovo středisko. Ano, podle tohohle toho, ano. Víte, jak tam si ta paní vytahovala českou vlajku z přirození? Ano, ano. Nebo hlavní důvod, ale proč to tak vidím, je tam, že je takzvan komputerový zabezpečení celé Evropské unie. Security. Tam máte. Právě v Brně. Takže to už, já nevím, jak je dlouho, jestli je to 2 roky, co to tam udělali, nebo jak dlouho. Podle toho už vlastně to je inklinace k tomu, že se něco děje a že to doopravdy, že to myslí vážně, tyhle ty lidi. Takže už to není ani pohádka. A teď víte, co se v Brně odehrávalo, teď víte, to je celkový rozklad té morálky, jak tam udělali tu divadelní hru, jak jsem se zmiňoval a tak dále. To je všechno, přichází to ze všech stran. No a Brno je hlavní středisko toho satanismu. Když je to překladačem, to znamená, oni mají někde vedení, který to právě zveřejnili. Ten satanismu, aby jsme se... Víte, kde začal? Ten začal právě tady v Kalifornii. Ano. Se rozvíjet už v 50. letech, 60. hlavně a tak dále a tak dále. Celá právě, že odbočujeme zase, celá vlastně ta vědecká community, která tam je ta, kde se tvoří i AI, to znamená artificial intelligence, umělá inteligence, ta začala taky tady u Sacramenta v San Francisku a v tom okolí. Právě proto, že bylo satanistický. Jo? I když to vypadá jako legrace, tak to je pravda. Tak, aby se lidi nepletli. Nic z toho, co se děje, není pro prospěch lidstva, nýbrž naopak pro kontrolu lidstva. To je ta o té umělé inteligenci. Si můžeme taky povídat v některém z příštích programů. Ale to je taky to, co vzniklo právě tady u nás. Takový středisko dost velký, nebo ten začátek byl tady v Los Angeles taky, v Lower Canyon.
se to jmenuje. Já jsem tam taky nějakou dobu bydlel. Takže vím. A když jsem si taky s tím o tom povídal právě, než jsme se rozkmotřili s Jordan Maxwellem, který právě o tom má taky video, který teď kde to vlastně popisuje. A no, to jsme zase odbočili. Takže jak je vidět, je to doopravdy vážná věc o tomhle tom, co jste se právě zmínil, o tom jsem nevěděl. Krom jiného samozřejmě víte, že kde vznikla ďábelská Bible a kde je taky teď schovaná. No tak ďábelská Bible vznikla u nás, ale je ve Švédsku. Ano, protože nám ji ukradli ve 30 letý válce. Je ve Švédsku. No a kdo tam taky krom jiného byl ve Švédsku, teď jsem o tom mluvil s rodičema. No byl starosta tam, byl tam taky ten Dano Kolář. Ano, takže nevím, víte, největší právě satanovo kouzlo je to, že lidi nevěří, že existuje, a to je kouzlo ďábla. To je to největší kouzlo, a až to zjistí, tak samozřejmě bude pozdě. A nebo ono v podstatě už pozdě je, ale není pozdě pro všechny lidi. Bude docházet k postupnému přebírání právě satanistickou společností normálního lidstva, a ty budou mít možnost potom říct jo nebo ne. A buď to půjdou směrem k Bohu, nebo směrem k satanovi. I když většina lidí půjde právě směrem k satanovi, protože ten jim slíbí nesmrtelnost. Jo, to je takzvaná Luciferova doktrína, která bude, já nevím, myslím, že za 2 roky ji představí lidem veřejně. A většina lidí, to vidíte, že proč vlastně se tady bavíme o takovýhle politice nesmyslný, kdy přikrývají Koněvovy pomínky a dělají z fašistů pomalu, že osvobodili fašisti, že osvobodili naší zem proti fašistům. Úplný nesmysly, který si absolutně odporujou, ale oni přichází věk, nebo už přišel, kdy pravda je lidem představovaná jako lež, a lež je jim představována jako, že je to pravda. K tomu právě docházíme. No ale aby jsme neodbočovali od toho CERNu, tak ještě trošku k němu. Víte, že první, kdo se o to pokusil, kdy se Satan pokusil o to přebrat společnost, to bylo, kdy byl postavený Babylon. Jo? To by měl být vlastně stavba, která sahala až takzvaně k Pánu Bohu, kdy se tam pomocí ty stavby jako po ní vystoupit a Pána Boha zabít. To říká právě ta pověst. No a teď podobnou stavbu, jako je to se všichni můžou podívat, jak ten Babylon je na historických obrázcích vypodobněn, je v podobě v Bruselu postavená stejná stavba. I to samo o sobě inklinuje, kdo logicky přemýšlí, že vidí, že je tady něco v nepořádku, a pak, když zná historii, tak už si může domyslet, kam to asi směřuje. A proto byl vytvořený ten CERN, což je náhražka vlastně toho, protože v dřívějších věcích to bylo všechno víceméně, všemu bylo napomáháno spirituálně, protože lidi měli rozšířen vědomí a měli i vyvinutý takzvané třetí oko, který samozřejmě teď nemáme a ani není vhodný pro ně, aby my jsme ho měli, protože kdyby lidi věděli historii, tak tohle nikdy nemůžou dopustit. Tak k tomu byl právě vytvořen ten CERN a k tomu má dopomoci. Ten CERN je v podstatě už připravený na to, aby to uskutečnil. Akorát na co čeká,
je takzvané to, co právě bylo ve věku, kdy existoval Babylon, to je zlatý věk Chronose. Golden Age of Chronos, mm-hmm, se tomu říká v angličtině. K čemuž jako druhá stage, jako po druhý, kdy přijde, přijde právě teď. A co to znamená, ten zlatý věk, je vlastně, že se seřadějí pod sebe, jako v zákrytu, čtyři planety. Je to Saturn, Mars, Jupiter a naše Země. Ty, když se překryjou, jako budou v jednom pruhu, víte, co myslím, zákrytu. Ano, zákrytu. Tak se využijou takzvaného Berklin kurentu. To je proud, který vlastně existuje všude ve vesmíru, protože, jak víme, vesmír je elektrický. Celý vesmír je elektrický. Tak toho využijou a právě v tom Berklin, pomocí toho Berklin kurentu v zákrytu těchto planet využijou a otevřou tu dimenzi, kdy mají umožnit právě sestupu toho Satana na Zem. A to je to, na co oni v CERNu čekají, kdy to budou, kdy otevřou právě tuto dimenzi. A čekají právě na, kdy se tenhle ten fyzický jev uskuteční, zákryt těchto čtyř planet. Jo, takže asi k tomuhle ta vysvětlení a zmizí tím pádem, bude přerušený i ten veil mezi, to znamená závoj mezi světem mrtvých a naším světem živých, což by odpovídalo té Luciferové doktríně, mm-hmm, kdy oni tvrdějí, že lidi budou nesmrtelní. I když budou prosit o to, aby umřeli, tak ty, kdo přejmou právě tu Luciferovou doktrínu, tu doktrínu Satana, tak budou nesmrtelní. A oni nevědějí o tom, že lidé nemají potuchu o tom, nebo už mají, protože jsme o tom mluvili, že například že se jim tvoří, nebo že už možná byla vytvořena třetí DNA v lidském tělu a ta čeká právě na to, až tohle to všechno, co jsem vám říkal, se stane. A v tom okamžiku ty lidi, kteří právě přeberou tu Luciferovu doktrínu, tak ztratí takzvaně paměť o tom, vo všem ztratí paměť a všichni budou brát, jakože je normální, že vychází slunce, nebo zapadá slunce, tak bude normální, že existuje Satan a že ten řídí svět. Prostě nebudou nic jiného znát, nic jiného vědět. Takže to je taková představa a to je tak zhruba, kromě jiného, co ten CERN vytváří, vlastně to, k čemu teď spějeme. A bude to pomocí právě toho Berklinova kurentu, toho proudu. Ten Berklin kurent vlastně, dalo by se to přirovnat, my máme dvě ty liney, ty pokroucen jako spirálovitý DNA, který máme v těle a to vlastně nás programuje jako lidi. A ta třetí DNA, kterou máme připravenou, tak ta bude zaktivizovaná právě, až bude všechno tohleto připraven. Já jsem tady čet v této souvislosti. Ano. Už je to delší dobu. Zajímavý úkaz, protože oni tam podle Stephena Hawkinga, toho světoznámého nedávno zemřelého, jinak tělesně velmi postiženého člověka s nejgeniálnějším mozkem posledního, já nevím, půl století, možná století, tak on vypočítal, že na zeměkouli jsou tisíce malých černých děr, to znamená těch jiných dimenzí. A ten CERN, že může to urychlení těch částic,
takže může ty černé díry jakoby pospojovat. No a pak jsem četl nevysvětlitelný jev, že letadlo letící na vnitroaustralské lince, myslím, že je ze Sydney do Melbourne, ale prosím vás, bylo to australské, ale nejsem si jistý, jestli letěli zrovna ze Sydney do Melbourne, ale byl to vnitroaustralský let, tak se najednou ocitlo poblíž Barcelony. Nevěděli piloti, nevěděli, to tam nemohlo doletět, protože to bylo letadlo, které mělo menší kapacitu do letu. Hodinky se všem spozdili o stejnou dobu, tak nakonec nouzově se spojili s tou větší věží někde, myslím, že to bylo v Barceloně nebo Madridu, nevím, ve Španělsku, a přistáli jako v pořádku, ale nedokážou si to vysvětlit. Další takový jev se odehrál u vás ve Spojených státech, kdy to popisoval člověk, který letěl s malým letadýlkem tou Cessnou, a najednou se dostal do jakéhosi tunelu a vylít o strašně daleko někde dál, o strašně moc kilometrů nebo mil, že to letadlo by tam nikdy nemohlo doletět ani tak rychle. Jo? A tak to jsou takovéhle nevysvětlitelné věci, které jsem četl a nevím, jestli je to, no, jestli je to fake, jestli je to hoax, nebo to, ale tam o tom dopravním letadle tam byly dokonce i fotografie těch hodinek, jak se jim všem zpozdili o 2-3 minuty úplně stejně. A takže ono to asi nějaký vliv, pane Doležele, mít bude. Podle Stephena Hawkinga tady máme těch jiných dimenzí, tedy těch černých děr, to jsou tunely do těch jiných prostorů, takže prý tady máme spoustu. A proto se taky stává, že se každý rok několik lidí, já teď si netroufnu říct, jestli desítek lidí, stovek, nevím, ale že se ztrácejí lidi beze stopy. A oni právě to vysvětovali tím, že se mohli dostat do té černé díry, do jiné dimenze, to je to přeneslo a tam, že si někde žijou nebo zemřeli, nevím. Nikdo to neví. Takže ano, ano, to máte pravdu. Ono totiž, ono je to těžký, lidi tomu nebudou věřit a oni vydávají taky schválně desinformační různé zprávy, ale pravda je taková, že takovýhle věci se dějou a to se právě dějou v případě, že oni zapojejí na určitý výkon právě ten urychlovač v CERNu, který to právě umožňuje. Proč oni to už neudělali nebo nedělají ve větším měřítku, oni to udělají, ale teď proč to nedělají? Protože tam hrozí nebezpečí, co já jsem čet, takzvaného vákuum. Kdyby to udělali a neměli to pod kontrolou, tak se vytvoří třeba na milisetinu nebo whatever, na strašně kratěnkej okamžik, takzvaný vákuum a všechno zmizí, celý svět zmizí, vesmír zmizí, všechno. To já nevím, to už je jako vědecký takový informace, kterou jsem dostal. A proto právě ten CERN taky čeká, aby byl schopen ovládnout a přerušit, aby nedošlo k tomu vákuumu, až se o to pokusejí a otevřou tu dimenzi, tak aby právě nevzniknulo takzvaný vákuum. To znamená bez. Rozumím, že všechno prostě časový zmizí. Časový vákuum asi. Ano. Bez časí. Ano, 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 časový vákuum, že všechno zmizí a to je proč třeba tyhle ty zprávy, které máte, nebo určitě toho je víc, tak proto se ono se o tom jenom nepíše, tak určitě oni to zkoušejí a podle toho, co samozřejmě zkoušejí, tak vidějí, co můžou a nemůžou udělat. Protože až tohleto spustí a doopravdy tu dimenzi otevřou, tak si musí být sakra jistý, že jim to půjde udělat, protože jinak to je konec všech, že jo? To je samozřejmě. Takže ano, to máte pravdu, to je to, co se stalo a já tomu věřím taky. Oni už to zkoušeli tady v 50. letech, zase se vracím do Kalifornie, kdy tady na nějakou loď
měli přenést vojáky a ty zůstali třeba, že jim koukala hlava nebo půl trupu. To bylo za války, to byl, no. to byl experiment San Francisco. Ano. San Francisco. A bylo to podle Nikoly Tesly z těch jeho poznatků. Mimochodem, pane Doležale, proč asi oni nezveřejnějí všechny výsledky zkoumání Nikoly Tesly? Oni jsou zveřejněni jenom některé. Měli energii zadarmo, že jo? Přesně je tak. Já se omlouvám. Bylo to elektrická energie. Pane Doležale, já se omlouvám. Bylo to ve Filadelfii ten pokus. Filadelfii, ano. Ale i experiment byl takovej, i samozřejmě to všechno začínalo tady u Sacramenta, u San Francisca, tyhle ty. To akorát potom udělali, že tam mají základnu ve Filadelfii. Tak to už tady vidíte historii vlastně toho, že to není náhoda, že si nevymýšlíme to opravdu. Už je od 50. let. Od 50. let to je vlastně jejich hlavní předmět zkoumání, o kterým jim jde. A spustějí to, až bude takzvaný ta druhá fáze, ten zlatý věk toho chronose, kdy ty planety budou právě v zákrytu. A kdy si budou teda jistý, že nevznikne vákuum, protože to potom přestane existovat, i oni přestanou existovat, že jo. Takže to je hlavní podstata a důvod této mašiny, toho urychlovače v CERNu. A pak samozřejmě jsou podružní různý jiný případy, jak jsem vám říkal, že tam vzniknul vlastně ten nejrychlejší počítač na světě současný, ten D-Wave, D-computer, který je složený z bloků, a ten v podstatě, víte, ono je to až směšný, teď lidi, jak hrajou třeba na New Yorkský burze nebo tak, tak už existuje asi 5 jich bylo prodaných, samozřejmě tady vojákům, ale mezi tím i právě do tímhletím brokerům. Jinými slovy, oni, když budou chtít, tak nikdo nikdy nevyhraje. Oni to nedělají samozřejmě, protože kdyby lidi zjistili, že oni už předem znají výsledek, kam se hne trh, tak nikdo nebude mít žádný zisk. Ale jenom proto to uvádím, protože právě a vlastně ten D-Wave computer, ten největší, to je vlastně CERN. A to je počítač, který je založený na blák. Já bych trošku přiblížil lidem, co to, ty blák jsou. To je ve zjednodušeným. Je to, víte, jak je krychlé v Mekce, jak tam muslimové chodějí v protisměru hodinových ručiček dokola. To je to, co oni dělají. To byla vlastně náhražka kdysi toho CERNu i v minulosti. Proto oni tenhle ten obřad v Mekce dělají, protože to vlastně umožňovalo získat energii a pomocí těch energií lidi, kteří to uměli číst, se dostávali do jiných dimenzí a vlastně měli takovou funkci toho CERNu, že mohli předpovědět, co se stane v budoucnosti, nebo jak se to vyvine. A to je v tom vlastně známe z historii, že třeba proto třeba Hitler taky sedal s bratrstvem muslimský Brotherhood bromady, protože tam oni mu dávali takzvanou výzvědnou informace, jak se vyvine válka třeba, nebo jak bude končit válka. A samozřejmě proto došlo, protože není nic black and white, černá bílý, protože vše bylo domluvené a nejsem si tak jistý, že Angličani opravdu bojovali proti Hitlerovi, jak je napsáno v dějinách. Jenom asi vše jim časově
tím, kdo to řídí, nevycházelo v tom jejím cílu vlastně utvořit celkový světový řád New World Order, o který se teď snaží pomocí toho CERNu, a dle předpovědi se jim to má podařit. I když samozřejmě nezvítězí ve finále, tak to má i jeden z účelů toho, vlastně ty lidi, který jsme tady na světě, tak ty lidi rozstřídit mezi ty, kteří jsou takzvaně úplatní, nebo kteří prostě žijou pro prospěch, nežijou pro lásku, obětujou všechno, tak rozstřídit tyhle ty lidi od lidí, o kterých si myslíme, že my jsme my, to znamená lidi, kteří uznávají lásku a kteří uznávají rodinu a tak dále, tak to je hlavní důvod, k čemu vlastně, proč to vlastně takzvaně Pán Bůh dovolil tomu svýmu padlýmu synovi, to znamená Satanovi, protože ten Satan, vlastně ten jeho syn, který je zavřený teď na Saturnu, vlastně jako soupeří s tím svým otcem a chce mu dokázat, že lidi jsou právě špatní, a proto se tohle, čeho jsme teď svědci, vlastně teď všechno vyvíjí. Žijeme ve strašně zajímavém světě, i když to lidem nepřipadá. Já vím, že je to špatný a vypadá to špatně, ale jak jsem říkal, musí se takzvaně rozdělit, jak se u nás říká, semínko od osiny, nebo jak se to říkalo? Zrno od plev. Ano, seno od plev. Zrno od plev. Pane Donečale, máme 21. hodinu. Já bych si teď pustil vaše písničky. To je pro ty posluchače, kteří mi vynadali, že ano, hraju cizí písničky, když tvrdím, že hraju jenom české písničky. To jsou písničky, ano, které si posílá pan Doležal. A který mají účel taky. Ano, nejenže, takže líbě, to proto to hraju. A my si dáme na 4 hodinky přestávku, vy potom můžete psát na pana Doležala dotazy nebo volat do vysílání na telefon 731 720 756. A my si po přestávce budeme povídat, a já mám ještě jednu docela důležitou otázku, a tou bych začal, co se týče toho urychlovače. Takže pane Doležale, za 4 hodinky opět naslyšenou. Naschledanou. Vážení přátelé, máme po přestávce. Já volám pana Doležala, já jsem nechal dohrát písničku, nechtěl jsem ji utnout. Tak pane Doležale, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý den. Dobrý večer. Já teď, než dáme prostor vám, vážení přátelé, bych měl na pana Doležala ještě jednu otázku. Já jsem se někde dočetl před časem, že Číňané stavějí dvojnásobně velký urychlovač, než je v CERNu. Ano. Snad v CERNu to je asi 7 kilometrů, ty zatáčky, a Číňané by to měli stavět na 15 kilometrů. To znamená, že by ty částice, které oni chtějí rozbít, takže by získali ještě dvojnásobnou rychlost, takže nebude se to potom nějak ty dva urychlovače mezi sebou, já bych řekl, třískat? To samozřejmě jsem slyšel taky, já nevím, co je na tom jako pravdy. Já taky ne, ale četl jsem těžký, to. Ale třeba to tak je, ale podle mého názoru už nemají čas, aby to spojíznili. Teď v CERNu dali ještě jednu trubici do toho urychlovače, která, a to je jenom desetimetrová, jak jsem čet, znova opakuju, jenom desetimetrová, ale nějak speciálně postavená, že tato urychlí ještě snad tisíckrát to, co oni tam mají dan, ale jako technický parametry a srovnání s Čínou, to nevím. Čína, jak to, co já si myslím, je vlastně můj názor. Ta má přebrat asi ten New World Order, podle mě. Už Kissinger tam jezdil v 70. letech, jestli si pamatujete. No, a ustanovil palasí jednoho dítěte, že tam museli mít jenom jedno dítě, jinak platili pokuty. Teď tam
například mají ty, ty přístroje, které podle vašeho obličeje vám dávají kredity, rozeznají vás na ulici, dávají buď, anebo berou kredity. To znamená, jestli budou ty lidi smět cestovat, nebo jestli něco provedli, no, jako kamery. Víte? Ano, myslím? Ano, já vím. Ano, takže to je můj osobní názor ještě, že Čína spěje spíš, nebo respektive současný vedení Číny spěje k tomuhle, i když to nevypadá. Já osobně si myslím, víte, i když se říká, že vlastně teď je to všechno ta druhá klika, to znamená Rusko, Irán, Čína a tak dále, že jsou spojen proti Americe a západním mocnostem, že to nebude až tak black and white, neboli černobílý, že tam se bude, že se to bude ještě dělit. To je jenom první fáze toho boje, ale pak, až se vyřeší tahle první otázka, kdo a jak povede, nebo kdo bude diktovat, tak dle mého soudu dojde k druhému rozdělení. A to, pozor, opakuju znovu třeba špatný názor, že to bude rozdělení mezi Čínou a zbytkem i mezi Ruskem. To nevím. Jestli to se splní, ale to je to, co já si myslím. Podle všech indicí z minulosti i ze současnosti. Nicméně, teď jsem dostal ještě, že než začneme, takovou zajímavou e-mail, ano. Jenom pro rychlost, že například v roce 2009 český velvyslanec ve Spojených státech byl Petr Kolář. Ano, já vím. A byl jediným Čechem, který při ustanovení Baracka Obamy do funkce prezidenta seděl na čestné tribuně vedle amerického prezidenta. Takže vidíte, napřed Švédsko, teď v podstatě odkud to ten mladík má, ano. Tyhle ty, takže a víte, kdo je Obama, já za demokraty, ale já si taky myslím, že je ta jeho klika nebo byla satanistická. Tak. Takže tady asi bychom si mohli taky udělat obrázek. A ještě jedna věc. Já nevím, jestli je to konspirační teorie, ale já jsem četl na nějakém alternativním webu, že dokonce ten zase, jak ho nechali za sebe vraždit toho Epsteina, takže i on byl se všemi těmi, kdo tam na ten jeho ostrov jezdili, takže to byli taky satanisti a že tam dělali nějaké rituály. Tak říkám, nevím, jestli to je konspirační teorie, fake, nebo jestli to tak je, ale o Clintonových se to ví. Bill Clinton tam jezdil, takže to nemůžeme vyloučit, že? Samozřejmě, že to nemůžeme vyloučit. A víte, když někdo tam vlastně zneužívá malí děti, nebo ne malí, ale já nevím, jak starý byli, tak to už samo o sobě je projev satanismu. To už s normálním lidským základním pudem sexu nemá co společného. To už je uchylka a hlavně projev satanistů, který využívají právě energii těch dětí, který buď to jsou obětovaný, nebo zneužívan, tak tu energii z tý jejich energie nářků, těch dětí, oni získávají právě energii. To je vlastně, odkud to víme, podle Transylvánských Alp víme to podle Clintonový a víme to podle jiných úkazů, který už daleko do historie to šá, i do Aztéků, kdy obětovali hlavně děti, že jo, kdy jim sekali hlavy a pili jejich krev. Takže samozřejmě si myslím, že na tom pravda bude. A s tím, víte, já si toho Epsteina, já jsem to taky ostatně říkal předem, že se nedožije soudu. Mm. Oni sice říkají, že ho uklidili, toho Epsteina, jak jsem slyšel
různý názory, že ho schovali a tak dále. Já si myslím, že to si oni nemůžou dovolit, aby ho schovali, protože ten věděl moc věcí a pojistil se. A tyhle ty lidi se už v těchto sférách se nenechávají vydírat. To znamená, když vědějí, že byste je mohl vydírat, tak prostě nežijete. Ano, jo, takže já věřím doopravdy, že je mrtvej. Ještě poslední záležitost, než dám prostor posluchačům. Vy jste hovořil o Aztécích, o Inkové, taky dělali dětské oběti, ale nebylo to známo o Majích. A teď jsem nedávno četl, že našli majské hroby, dětské hroby, kde byly masivně obětovány děti, kde jim zaživa vyřizávali srdce. Našli tam hrozně moc malých dětských kostřiček na tom pohřebišti. Májové to dělali taky. Takže tady ty indiáni, ti američtí, teda myslím ano. Středo a jihoameričtí, no, tak ty měli tyhle ty rituály s těmi obětováním těch dětí velice v oblibě. A já se tak ptám vás, pane Doležale, jestli už tehdy oni nezaložili v podstatě ten satanský kult, který teď, jak vidíme z toho Facebooku, co jsem dneska četl, ten se rozšiřuje i sem do Evropy. On už tady je teda, ale teď nabývá jakoby mohutnosti. Tak jestli tam ano. už nebyl nějaký začátek. Jistě, samozřejmě, já nemyslím, že já si myslím takhle, že to bylo vody jak živa. Protože pomocí toho, týhletý energie, ty satanisti de facto získávají moc a pozice a oni se i tak léčili, pili tu dětskou krev, která jim pomáhala překonávat různé i zdravotní potíže. Takže to je jedno k druhému. Já jsem se zmínil, teď hrabě Drákula, že jo? Ten, teď se tam byl podívat britský princ asi před 2 lety do svého rodiště. Takže jistě tohle všechno má dlouhodobou historii a samozřejmě my, to jenom to, co my víme nebo co se dočte, ale věřím tomu, že to existovalo vody jak živa tohleto, samozřejmě. Ale ne v takové míře. Prostě teď to musí lidi vidět a musí to cítit, že dejme tomu dřív to bylo vyvážen, nebo ty satanisti byli v menšině, nebo se tak neprojevovali, ale teď už to přebírají do takové míry, že opravdu i lidi, kteří by se dřív tomu smáli, to musí vidět. Že to není samo sebou. Že se tady opravdu něco děje na tom světě. Že jo, to vidíte. Teď jsem zrovna čet u vás v Blesku, nebo to, jak matka zabila svého 9letého dítě. Ano. Že ho pobodala. To přeci nebejvalo. Nebo, ale to není jako jedna. To je furt. Furt se něco děje. Co ten tisk, takzvaný tisk, ty falešné zprávy a televize česká prezentuje, tak všechno je v obráceně a záporn a krmějí lidi v podstatě jenom samýma negativníma zprávama. To je takový ten psychologický efekt, na co ty lidi připravujou. Jo, aby to v podstatě tu svoji víru, aby ji vzdali. To samý je s tím pochodem těch homosexuálů, nebo ten Pride, jak jste tam měli, ten je po celém světě, byl i teď na Slovensku. Tak tohle to všechno v podstatě, jak jsem říkal, to je útok na lidství ze všech stran. To je jedno, jestli je to z politický, z jakýkoliv strany, prostě je to útok na normální lidi. No. Takže bohužel... On to je, pane Doležale, ještě horší. Protože tomu, co jste teď vyjmenoval, tomu satanismu, tomu té snaze zničit Evropu těmi vetřelci migračními, tak tomu napomáhá i hlava katolické církve. Ne, to jsou. Oni nejenže napomáhají, oni jsou hlavní. Vatikán, teď v podstatě pod vedením Františka,
tak to je jezuita, to všichni určitě vědějí, tak to je vlastně, to je vůči osobnost satanismu. On se pokusil združit všechny víry teď dohromady, všechno, on teď vede vlastně ten svět takzvaně spirituální. On ho, ten František, vede vlastně k záhubě, ano, a přesvědčení těch lidí k tomu, co přijde, to znamená k tý, kde představí tu jednotnou víru, protože jiná možnost není, tak to uvedou, tu Luciferovu doktrínu. To je všechno, k čemu on vlastně ten svět duchovní teď vede. Takže ano, je to samozřejmé. No. Já tady mám pravidelně každý měsíc pořad z biskupy byzantského patriarchátu. Oni hovoří naprosto stejně jako vy. A navíc biskupský patriarchát, teda byzantský patriarchát, vydal na Františka a na tému, tedy prokletí. Kletbu. Ano, ano, kletbu. Já vím, to jsem slyšel Fatimu, nebo jak říkají tomu prokletí. Ano, to je pravda, to jsem taky slyšel, protože ty duchovní v podstatě už vědějí. Víte, abyste tomu rozuměli, dřív ta duchovní, ta církev, to je v podstatě, to byl pro ty pravěký, středověký krále vlastně takovej CERN. Jo? Hmm. Protože ty soustředovali tu energii pomocí kostelů. Jste si všimli, že kostely byly vždycky u královského hradu, byly postaven nahoře, ano, kde ty duchovní měli meditovat a tak dále. To nebylo jen tak. To nevzniklo jen tak. To právě všechno bylo, to byla vlastně informační takzvaná tajná služba, která získávala informace, které nešly získat normálně. Mm-hmm. Že? Takže k tomu sloužila ta církev a odjakživa sloužila. A to je právě, proto jsem se s vámi zmiňoval o těch muslimech a o té krychli, protože všechno nabírá teď na rychlosti a energii. Hlavně ta správná, ta špatná stránka toho satanismu. K tomu právě, k tomu CERNu jsem dostal taky zajímavou e-mail, ve který se hovoří o tom, že vlastně teď lidstvo už je rozdělen do takových skupin, kdy jedna skupina, a to ta největší, je povrchní a ty skupiny zájmy jsou hlavně ty povrchní zájmy, to znamená móda, napodobujou celebrity a přizpůsobují vlastní život tím, že vlastně napodobují druhé. Proč? Protože jim chybí sebevědomí. Další, druhá skupina, která už je přemýšlivější, je vlastně, ty už se nechtějí zabývat ničím jiným než svým majetkem, svojí rodinou, a při hrozbě, která může nastat, se ohánějí tím, že přežili doteď, tak přežijou i do budoucna. A pak je ta třetí skupina, která vlastně už je inteligentní, která by na to mohla přijít, ale buď to nechtějí vědět, a nechtějí vědět, já si myslím, to jsou vlastně ty věci, a to jsou věci i v tom CERNu, který umožňují tohleto všechno, ale pomáhají vlastně tomu satanismu tím, že ten vědecký výzkum pomáhají uskutečnit. Jo? A pak hold je ta čtvrtá, poslední, který se o to doopravdy zajímají, a to můžou být jakýkoliv lidi, který doopravdy se nad tím zamýšlejí a nic nevylučujou. To jsem dostal v e-mailu od jedné posluchačky, tak jenom jsem se o tom chtěl zmínit, protože v podstatě je to pravdivý rozdělení tý jakýkoliv společnosti lidský, která je.
Tak tady mám dotaz. Dobrý večer, pane Doležale. Do jaké podoby by se ten Satan asi zhmotnil? Jestli by se zhmotnil do podoby člověka? A ptá se, jestli satanisti po smrti půjdou do pekla. Děkuji, ptá se Lenka Babincová. Víte, jako je těžko mě vyprávět o takových věcech, když já v podstatě nikdo si neumí představit Satana, jak vypadá. A dle mého soudu se právě, aby nevystrašil ty lidi, se neprojeví jako, já nevím, jak byli v pohádkách zlí čerti nebo v těch filmech satanisti, který se stvořejí v nestvůru. To aspoň ze začátku neudělá. Naopak se myslím, že se zhmotní v normální lidské podobě. Hmm. A co se říká, že snad má být ze začátku smrtelně zraněný a jako vstane z mrtvých a lidi mu uvěří, protože to bude vlastně důkaz toho zázraku, toho Satanu, že má nadlidskou moc a těm mu začnou věřit. No ano, on by se tím připodobnil z mrtvých stání Ježíše Krista. Ano, on prostě musí, vy nemůžete, teď to vidíte, jak lidi reagují a většina lidí o tom, o čem se bavíme, to považují stejnak ještě za pohádku, proto to tak je nazvan pohádka. Takže ty by nepřekousli jakýkoliv jiný vzhled nebo zhmotnění toho, kdo přijde, tak proto si myslím, že bude zhmotněný v podobě normálního člověka, vypadajícího člověka takhle. Tak další dotaz, nebo informace a dotaz. Dobrý večer všem, pan Nikola Tesla varoval před pokusem přemístění lodi ve Filadelfii a odstoupil od účasti před zahájením příprav. Protože to varoval, že jo, taky to tak dopadlo, přesně tak, jak jste říkal, tam byli lidé, než zemřeli, vrostlí do železa. A dotaz na vás, pane Doležale, jestli věříte na reinkarnaci? Děkuje, ptá se Emma. Ano, věřím. Věřím, že člověk se narodí znova a znova a znova. A říká se, že se narodí znova a znova proto, aby, když se něčím provinil, anebo naopak nedokázal, co za života měl dokázat, anebo měl špatný názor, whatever, tak musí dojít, aby ten jeho soul, neboli ten duch, co má v sobě, ten duch svatý, kdo šel k poznání a k tomu právě slouží to znovuzrození, protože to, co nesplnil, nebo udělal špatně, nebo naopak se provinil, tak tím znovuzrozením má možnost to napravit a dojít k tomu konečnému stádiu, to znamená, že když umře třeba naposledy, tak de facto se promění ve spirita nebo v tu energii, která je všude okolo nás. No a ještě tam k tomu Dark Mado, jak jste se neboli černá, ta černá hmota, já nevím, jestli se to dá říct. Černá hmota, díra. To je vše. Prosím? Černá díra. No, černá díra, to v podstatě Dark Mado není černá díra. Jo, tak to je asi antihmota, ne? No, je to, tomu říkají antihmota, já ani nevěřím, že je to antihmota. Je to to, co nevidíme, protože je to černý. Až nedávno, před pár lety, nebo já nevím, před 50 lety na to přišli, že takového něco existuje, protože ten Dark Matter, budeme to nazývat antihmota, zabírá vlastně 85% vesmíru. To, co vlastně ještě jsme schopni vůbec vnímat. Ona je to všechno otázka, k čemu my jsme naprogramovaní, jako co můžeme vidět a co nemůžeme vidět. Když to vidíte u dětí třeba, které jsou daleko vnímavější a vidějí třeba svoji babičku, která tomu dítěti radí, nebo to dítě si s ní ještě povídá, protože ještě je neskažen takzvané věděním a výchovou a školou a tak dále.
tak to dítě má ještě možnost tohle to vidět. My bohužel už ne. A to je i v případě tohohle Dark Mare, že sice ty věci to objevili, že to existuje, ale de facto to zabírá 80% vesmíru. To znamená, něco jiného třeba to má opačně a vidí 85% vesmíru a nevidějí těch zbylých 15%, co vidíme zase my, protože tak je to prostě naprogramovaný a tak my jsme naprogramovaný nebo předurčený, aby jsme věděli určitý, viděli určitý lidi, věci a zase určitý věci neviděli. Ten Hopkins, nebo jak se jmenuje, z té Anglie, ten postižený vědec, víte, já osobně si myslím, byl to samozřejmě to výborný vědec, ale já si myslím, že svým způsobem sloužil, to je můj osobní názor, ty černé síle taky. A o Teslovi se přeci ví, že Tesla veškeré ty informace, to vědění, který dostal, tak dostával většinou, když spál. Že se ráno probudil a věděl všechny vzorce a tak dále. To znamená, tak vidíte, že to prostě žádný člověk jako my třeba, nebo já, dejme tomu, když mi někdo řekne, že existuje elektrická energie, tak se ještě do dneška budu ptát, co to je. Oni nám to zhmotnili tak, že vidíme elektrický dráty, kudy se ta energie přenáší, ale přitom to není vůbec pravda, protože ta energie existuje vedle nás. To znamená, kdyby jsme měli nějaký přístroj, který dovede stáhnout tu energii, která je všude u mě v místnosti, u vás v místnosti, tak vůbec nepotřebujeme elektriku z elektrických drátů. To bylo všechno jenom vytvořené, to, co známe a to, co víme, právě aby nás mohli ovládat. A to je to, co se děje teď i u vás, kdy vám prodali vodu, protože další stage, kterou vás budou tisknout, krom toho jako Německo, že třeba vám vezme veškerý pohrozí, že zruší Škodu, nebo whatever, nebo Amazon, že zruší ty svoje překladiště u nás, že lidi budou bez práce. Právě pomocí toho držej tyhle ty, aniž by si to uvědomovali ty lidi. Oni prostě jenom následujou ty příkazy, nebo to dělají kvůli penězům, což dělá většina lidí, že prodají vodu vlastně, která náleží všem lidem v tom území, kde žijou a vody, jak živa patřila, tak ji prodají. To nemá jenom za smysl peněžní zisk, ale hlavně ten hlavní smysl, který to bude mít, ten teprv přijde. Ano, protože kdykoliv tu vodu můžou zastavit. No jistě. Jo, to, je to jenom systém, elektřiny, že jo, teda. Přesně elektřiny, ano, je to jenom systém na eventuální ovládání lidí, máte pravdu. Tady mám dlouhou SMS-ku, ale přečtu ji. Zdravím vás a mám otázku na pana Doležela. Máte dost informací o tom, co se děje a co se chystá? Jak se vám s tím žije? Nemáte někdy, pane Doležele, pocit beznadějně a podobně, když víte, co se všechno děje? Já zase tolik informací nemám. Já spíš z těch dostupných informací, které mám, tak si tvořím celkový obrázek. Zase se vracím ke starému poříkadlu, který řekl Sokrates, že je nejdůležitější učit děti ještě před školou, především před počtama, učit logickému myšlení. To je nejdůležitější, protože my bychom ani nemuseli mít tenhle program, kdyby lidi logicky mysleli. A samozřejmě ten bohužel ten vývin, ke kterému ten svět a ty okolnosti spějou, tak je vysoce pesimistický. Proto já nechci být pesimistický taky. Víte, člověk se tomu nesmí podat, protože jak se tomu podáte, tak to je přesně to, co oni chtějí. Ano, přesně tak. Proto tady jsme taky my. Potom, víte, říká se, naděje umírá poslední a ta naděje neumře. To je pozitivní věc, kterou chci říct. Tady jde o informace. Když ty informace teď získáváte a víte, co vás čeká, tak se na to můžete připravit a víte, že ve finále ten
za předpokladu, že je ta úvaha správná, ten satanismus, že ten satan vyhrát nemůže. Už nemůže vyhrát z toho titulu, že ho kdysi Bůh zaklel a dal ho do Saturnu, aby nemohl tohleto právě dělat a škodit. Ale vzhledem k tomu, jak se to lidstvo vyvíjelo, ať v historii nebo v současné době, tak umožnil tomu satanovi, aby právě tohleto proved a zase, aby se to lidstvo prostě nějakým způsobem očistilo. První stáže byla, že byla potopa a hold teď to dělá jiným způsobem. No tak já věřím, že takhle si to vysvětluji aspoň já. Tak a tady máme další dotaz od kamionáka Václava. Já ho zestručním. Jestli náhodou nám nehrozí, že nám vymažou nějakým způsobem paměť a ta paměť nebude nahrazena, lidská paměť, nějakým fiktivním programem a člověk si ani neuvědomí, že s ním je manipulováno, ale nejdřív je mu telefonát a pak se k tomu vrátíme. Ano, tak mi to řeknete. Tak dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Irena z Písku. Zdravím vás oba dva. A nejdřív bych se chtěla, pane kapele, poprosit, nemohl byste tam dávat u těch písniček názvy, já bych se ráda stála, jsou krásný. Nemoh, paní, a to tak nejde, my nejsme nejde televize. To. A když tam vždycky bývaly názvy písniček, pod tím? No, pod tím rádiem, jako, to je jedno. Já nevím, kde se to viděla, já dávám písničky jenom do toho, aby se hrálo. Do éteru a jestli někam dávají kolegové ty názvy těch písniček, tak to já vůbec nevím, protože s tím nemám co složit. Můžeme udělat, já třeba ty písničky třeba po pořadu potom uveřejním na svém Facebooku s názvama, aby si je lidi mohli stáhnout, nebo to může udělat kdokoliv jiný, kdo to zná, ale jinak to můžu udělat i já samozřejmě. Mě jsou krásný. A já teďko bych měla dotaz na pana Doležela, abych se chtěla zeptat, až bude teda ten jižní pol na tom Saturnovi otevřen, poznají to nějak lidi, nebo bude mít nějaký zdravotní problémy, jestli máte tušení, nebo jestli o tom něco víte? Ne, o tom vůbec nic nevím. Zdravotní problémy a to, že lidi jak se chovají, to už vidíte, to vám nemusím říkat. Všechno to, co se děje teď ve světě, hádky, vraždy a tak dále, ta společnost, jak se rozpadá, pochody, to je všechno právě projev toho, co se děje. Ale vyloženě to, kdy se otevře ta dimenze, to nemyslím, že budou mít lidi, jako, že to ani budou vědět. Já si spíš myslím, že oni to podají takovým způsobem, že to naopak bude oslava. Jo? Nějakým způsobem oni vám neřeknou, že to přímo otevřeli tu dimenzi, nebo že se to podařilo. To ne, ale to uvidíme, ty výsledky, uvidíme podle toho, co začnou do lidí tlačit a tak dále. Že to bude třeba jako nějaký záblesk na té obloze nebo takového něco, že teda uvidíme vyloženě jakoby otevření toho nebe, představuju. Já to opravdu nevím, jakým. Já si myslím, že záblesk ani jako takovej nebude, protože to otevření jiný dimenze, to je tak rychlý, rozumíte, to je jako, my dva spolu teď mluvíme, to je jako kdybych stál vedle vás a odpovídal vám. To proběhne tak rychle, tam je akorát milisetina, jak jsem říkal, toho nebezpečí, že vznikne vákuum a že všechno zmizí, na který oni teď pracují v tom CERNu, aby nevznikla. Takže já si nemyslím, že to jako fyzicky poznáme. To ne. Pocítíme. Tak jo, děkuju, pane Doležela, přeju mnoho úspěchů, je výborný program. Naschledanou. Naschledanou. No a teď se vrátím k tomu prvnímu, jak jste přečet. Pane Kapale, haló? Haló? Já nevím, jestli slyšíte, ale... Ježiš, slyšíme. Takže řekl to ještě jednou. Já jsem tady říkal, v kamionách se ptá, zdali se nemůže stát, že nám nějakým způsobem vymažou paměť,
dají nám fiktivní paměť, takže ani člověk nebude vědět, že se s ním něco děje a že to vůbec ani nebude vědět, že je manipulován. Ano, no samozřejmě, ale to je to, co jsem říkal. Ano, to je, vidíte, to je právě nebezpečí toho, že mě lidi nerozumějí. Ono je to strašně těžké tohle vysvětlit takhle obsáhlej a dát to dohromady, protože aby to bylo k pochopení. Samozřejmě to je hlavní účel toho. To je hlavní účel vývinu toho třetího DNA, toho naprogramování lidí. To je, proč to rozprašovali. Přesně nejen tak, kvůli, no. To je k vývinu právě ty tří DNA a až jí spojí z něj, to znamená signálem, to spojí z něj, zaktivizují tu třetí DNA, tak v tom okamžiku u těch lidí, kteří přijmuli tu učení satanovo, tak u těch právě dojde k tomu, čemu se ten posluchač toho obává, ke ztrátě paměti, který všichni lidi mají, historický a naprogramování těch dvou DNA, který v sobě máme, tak tadle to právě přebere a v podstatě ten člověk už bude, dalo by se to přirovnat jako jednat a chovat se jako naprogramovaná umělá inteligence. K tomu to právě spěje, protože ta takzvaná umělá inteligence, ta směřuje k tomu, že vás budou nutit taky krom jiného, abyste přijmul třeba, jak se říkal, ten čip, že bude, oni to asi zdůvodnějí zdravím, že budete nesmrtelný a tak dále, který vás potom naprogramuje a vlastně spojí z ní, zaktivizuje tu třetí DNA a samozřejmě, kdo to připustí, tak je jako upsal duši ďáblu. V tom, tak by se to dalo jako říct zjednodušeně. V tom případě ztratí veškerou historickou nálič, neboli znalost. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Vás zdravím, pane Kapale, a hlavně pana Doležala. Moc vám poděkuji, protože nikdo vám nepoděkoval. Děkuji vám za tyto zprávy kvůli tomu archangelovi Gabriel, co je ten satan. A jinak já jenom národu řeknu prostě, že by se měli hodně silně modlit. Hodně se modlit a právě do toho mozku to nevleze, ten satan. A to bude strašně pro nás těžká doba. Aby jsme neuhnuli, tak musíme se velice moc modlit a volat našeho stvořitela a na něho nezapomínat. No a pak potom ten čip, co jste teď říkal, ten tam bude taky schválně, když se někdo nezlíbí, tak ono to bude spojené k těm jejím počítačům a prostě najednou to zmačknou a člověku se chytí kolem srdce a potom bude mít infarkt. Takhle se to bude chtět odstranit ty lidi, aby prostě nebyli. Tak ten čip bude hlavně kvůli tomu potom očkování, dávejte si lidé pozor proti jakýmsi výmyslům očkování, to bude taky ničení buněk v těle, aby nám to zničilo hlavně ty naše, co máme v krvi, tak aby se to pomalinku ztrácelo lidem životy a takhle, aby ty lidi už neměli důchody a odcházelo se. To je taky dílo satana. A moc vám děkuji, já nemám starosti kolem písniček, ale prostě vám poděkovat, velice vám poděkovat, Irena, tak abych vám sdělila tady tohle, co jsem chtěla říci. Tak mi aspoň na to něco odpověste, co k tomu to řeknete, co jsem se ptala. Tak zatím naschle a dobrou. Naschledanou. Naschledanou. Já nechci z toho dělat jako vyloženě, víte, aby lidem nepřišlo, že tady tlačíme nějakou víru nebo něco takového. To ne. Každý má právo na svůj názor a každý má právo na to věřit, v co věřit chce. Pravda je ovšem taková o tom čipu. Já si nemyslím, že ten čip, to je jenom pro představivost. Tady nejde o čip, tady jde o tu třetí DNA, DNA. To je vlastně ten čip, abyste tomu rozuměli. Ten a to zapomenutí. Naopak vám to bude představen a vy uvidíte, že ty lidi, kteří jsou nemocní, se léčejí. Naopak, že nejsou nemocní, nebo když budou nemocní, takže jim to vyléčí tu nemoc. V
podstatě se ten člověk bude stávat nesmrtelný, že neumře. Takže to bude naopak, ne že by byl nemocný, tak bude naopak zdravý. Ale oni to nebudou řešit s tím čipem. Oni to budou řešit tak, že ten, kdo to přijme, a to třetí DNA, tak to třetí DNA oni naprogramujou tak, že vám zmizejí veškerý kredity. To znamená, že nebude existovat váš bankovní účet, že vás vymažou. Vy si třeba nebudete, vy přijdete a nebudete ani vidět, že jste přišel k vlastní rodině. Budou to pro vás cizí lidi. V tom je to nebezpečí. Takže proto je potom ten koncový případ, že lidi budou chtít umřít a nebudou moc, protože oni nebudou vlastně vědět, co se děje. To je vlastně to potrestání. Ne, že umřou, ale naopak, že budou žít, ale nebudou vědět, proč žijou, nebudou vědět, protože nebudou znát, oni nebudou vědět, co je sluníčko, oni nebudou vědět nic a budou prostě prosit a budou dělat to, co se po nich budou chtít, anebo ta paměť historická bude vymazaná a to je to, co se stane. No, takhle. Další dotaz. Dobrý den, pane Kapele, pane Doležale. Chci se zeptat pana Doležala, co si myslí on, jak svět nakonec dopadne. Podle Bible by nakonec mělo dobro zvítězit a na konci Bible je úžasně popsaný svět, jak potom bude vypadat? Ptá se Eva Stišnova. Víte, kdybych tohleto všechno věděl, tak asi do toho New World Order vstoupím já, protože já budu ten hlavní císař, který bude velit světu, protože budu vědět, co se stane. To nikdo neví. To za prvé. A za druhý, ano, to má paní v tomhle, nebo ten posluchač pravdu. Akorát je tady další problém a to je, že Bible byla přepisovaná, jak všichni víme, a hlavně bylo 13 knih Bible z té původní Bible vyškrtnuto z nový Bible. Takže 13 těch knih nikdo nezná, ty jsou uloženy ve Vatikánu, v těch sklepních podlažích, kde je to doopravdy vysvětleno, co se bude dít, jakým způsobem se to bude dít a co potom bude. Takže, a to já samozřejmě nevím, ale na tuhle otázku by odpovědělo asi těch 13 částí knih, které původně v té Bibli byly. No, ona se přepisovala několikrát, ta Bible, ano, to je stará známá pravda. Ale i těch 13 knih, ty tam chybějí vyloženě. A vždycky chyběly. Vždycky chyběly. Akorát tý původní, kterou má právě Vatikán, já myslím, že nikdo jiný, nebo já o tom aspoň nevím, těch 13 knih nemá. Ty zjistit, tak samozřejmě to by byla jiná zpráva. No. Ano, já jsem taky četl, že by se svět divil, kdyby mohli nahlédnout do knihovny v těch katakombách vatikánských lidí, tak co tam je uloženo za úžasné věci a spisy, mimo jiné jsou tam uložené některé vynálezy zmiňovaného Nikoly Tesly, protože by v podstatě, jak jste říkal, nemuseli být elektrárny, protože on dal návrh, jak získávat statickou elektřinu ze vzduchu, že jo? Protože tam je. Takže tam takové věci jsou, nebo tam prej údajně je kniha o tom popsaná, jak velmi rychle a lehce vylečit veškerou rakovinu. Ale protože by tady přišli ty elektrárenské lobby o prachy a koncerny a farmaceutický průmysl a nemocnice a všechno tohleto,
no tak se to nesmí dostat mezi lidi. To jsem taky někde četl, ale říkám, já jsem tam nebyl, takže to může být pravda, může to být výmysl. Četl jsem tam. Máte pravdu, ano. Ona ta rakovina je taky uměle vytvořená nemoc samozřejmě a negativita, která je ve vzduchu, ta naopak urychluje rakovinu, anebo tvoří rakovinu. Hmm. Proto jsou taky všude negativní zprávy a proto tolik teď lidí je nemocných rakovinou. A já jsem slyšel, nevím, co je na tom pravdy, ta rakovina je tvořená nějakým přebytkem proteinu, který se v těle tvoří a ten způsobuje vznik právě rakovinu, rakoviny. A o tom Vatikánu je to pravda, já jsem tenkrát, když byl otevřený Vatikán, tak jsem v těch podlažích byl, i když samozřejmě, já nevím, kolik je, jestli jich vede 13 těch podlaží, nebo kolik je jich do podzemí, tak bylo otevřených tenkrát jenom 6. Mm-hmm. Takže takhle, no, asi. Tak mám tady, protože už máme 22. hodinu, tak tady by mu poslední dotaz. Ano. Dva dotazy ještě. První dotaz, velice krátký, od pana Jaroslava. Zdali byste nechtěl při návštěvě České republiky tu návštěvu udělat v době, kdy má Svobodné rádio sraz a přijít na sraz Svobodného rádia? No, takhle, já bohužel nejsem pánem svýho času, takže já si nemůžu naplánovat, kdy budu mít dovolenou. Samozřejmě, kdybych měl přijet do republiky za předpokladu, že ještě bude existovat, tak samozřejmě přijdu na sraz a proto taky v minulém pořadě, hlavně pořadu, jsem se zmiňoval, když ne jinak, lidi opravdu chtějí bojovat, tak můžou bojovat tím, že přispějou peněžně. Je to špatný, že propagují peníze, já vím, ale jinak se zatím bojovat proti tomu zřízení nedá. To znamená, čím víc vy budete mít finančních prostředků, tím lépe se budete moc stavět a bojovat. Víte, on je taky problém, o tom lidi ještě nevědějí. Oni taky ten internet vypnou, krom jiného. Takže to bude všechno přerušené. To je jenom zase fáze, kdy my máme možnost k informacím jenom takovým způsobem, kterým oni chtějí. Nemyslete si, že internet vytvořili, ten byl vytvořený tady taky ve Spojených státech. Nemyslete si, že to udělali pro naše dobro, nebo že chtějí, aby my jsme si povídali. To vůbec není tím. Ten je vytvořený a Google a Facebook hlavně proto, aby získávali další informace o lidech, a protože se tvoří, každý má svoji tečku takzvaně v tom posledním komputeru, v tom black komputeru, kde se tvoří profily, jako to dělají v Číně už teď, ale to znamená, že to, co dáváme na, ono je to jedno ve finále, ale je to vlastně další zdroj informací, který oni dostávají zadarmo, aniž proto to my máme takzvaně zadarmo, nebo proto to udělali. Pane Doležele, díky, že jste si na nás udělal čas. Pokud byste mi tam někdy udělalo to okénko, jak jsem říkal, tak bych se okamžitě ozval. Ano. A jinak budeme ve styku po mailu. A jenom pro vaši informaci, máme teď sraz Svobodného rádia, rodiny Svobodného rádia 12. října, tady na Velké Dobré. Je to sobota. Ano, výborně. Je to sobota a samozřejmě, že pokud byste měl v tu dobu cestu, já vím, že to je brzo, už teda pozdě, ale jenom pro vaši informaci, máme to 12. října a další sraz máme to každý půl roku, tak další sraz bude potom počátkem května roku 2020, pokud ještě tady budeme existovat. Ano. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Díky moc a přeju vám dobré odpoledne a vám, vážení přátelé, tady u nás přeju, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí
a potom dobrou noc. Pane Dožele, díky moc a dobrou noc. Ano, a já přeju všem posluchačům dobré noci a hlavně, ať nepřemýšlejí pesimisticky, ono to bude pesimistický, ale jak se říká, na konci každého tunelu je světlo. Ano, takže ano. Takhle. Tak přeju dobrou noc. Dobrou noc. Naschle. Tak vážení přátelé, to bylo s panem Doležalem všechno. Já teď pustím písničku. Bude to česká písnička, nebo moravská, abych byl přesnější. A potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.